Everybody? Technique does work. Takže přátelé, já teda vás tady vítám všechny, jsem rád, že jste přišli na dnešní večer a předávám slovo tady Vítkovi Jedličkovi, který uvede program a dnešního hosta třetího klubu Reformy. No. A říkali jsme, že budeme dělat pravidelně každý čtvrtletí, zatím se nám to jakž tak daří. S Oliverem Janichem jsem se setkal právě na posledním setkání Bilderberg skupiny ve Švýcarsku, což bylo docela příjemné setkání lidí, kteří se zajímají o globální politiku, respektive o vývoj Evropské unie, který není úplně takový pojem jako třeba státní suverenita nebo vývoj Evropské unie obecně. Bylo to velmi příjemné setkání. Ta strana rozumu, kterou právě Janich zastupuje, je více spojená právě se stranou lidovou SVP, švýcarskou, která nám taky velmi blízko, a kterou bychom rádi na příští klub pozvali. A v čem je nám vlastně strana SVP, potažmo strana PDV, strana rozumu velmi blízká, je to hnedka několik témat. Všechno se to týká samozřejmě svobody jednotlivce, státní suverenity a vlastně chápání politiky jako systému, který má sloužit lidem a ne obráceně. Ty témata jsme si řekli, že bychom dneska měli pokrýt 3. Měli bychom vlastně začít nějakým přístupem strany rozumu k Evropské unii a euru. Potom bychom se měli podívat na pohled, kde se nacházíme, co se týče zahraniční politiky, obzvláště válek v Afghánistánu, Libyi a Iráku. A takový třetí téma, který to všechno trošku spojuje, je právě otázka změny klimatu a vůbec tlaky na vytvoření globální vlády. Já bych teda předal teďka slovo Vítězslavu Kremlíkovi a Oliveru Janichovi. Doufám, že se vám to bude líbit. Tím se ptám, je tady někdo, kdo neumí anglicky a potřebuje tlumočit? Takže vlastně není tak potřebuje tlumočit? Jestli jsem sám, tak jsem opravdu sám. Něco snad pochopím. Já to řeknu takhle. Záleží, jak pan Janich bude mluvit. Protože když bude mluvit pomalu a jednou pan většinou, tak ano. Když ne, tak to potřeba. Ano, vyjádřil jsem to, na čím jsem přemýšlel. Tak my to odtlumočíme. Když už tady sedíme. Tak by si zasloužil z místo, víš? Právě, no. Tak já bych jenom řekl, že pan Oliver Janich, kromě toho, že založil v roce 2009 tu stranu rozumu, Partei der Vernunft, ja? A 2009, tam jsme se bavili spolu, říkali, že takovým hlavním impulzem pro něj bylo, že tehdy v Německu měla projít nějaká klimatická legislativa, nějaká uhlíková daň jejich. Takže to prý byl takový ten zkoušecí moment. Jinak on je primárně novinář, pracoval pro Financial Times, Süddeutsche Zeitung, Focus Money a další časopisy. Má vlastní web oliverjanich.de překvapivě a je autorem knihy Das Kapitalismus-Komplott, čili kapitalistické spiknutí, což zní trochu komunisticky na pravicového politika a novináře. A on to pak vysvětlí, je to vlastně úplně jinak. A teda, když tady sedím já, teda autor webu klimaskeptik.cz, tak mě to je sympatické tím, že jedním z těch klíčových bodů té strany je, že jsou proti klimatické legislativě, která je založená na těch sporných teoriích o globálním oteplování, takže to já tady fandím v tomto smyslu. Takže já předávám slovo tady panu kolegovi. So I didn't understand any word. Nerozuměl jsem ani slovo. But I only heard that Witz said we met at the Bilderberg meeting, but we were not inside, we were outside the Bilderberg meeting. To be checked still, yeah? Jak říkal tady Vítek, potkali jsme se na tom Bilderbergu, ale my jsme tam nezasedali uvnitř, my jsme byli pouze venku, jako mimo tu budovu.
So we met at a meeting which doesn't exist. Takže setkali jsme se na schůzi, která jakoby údajně neexistuje. Because only of the internet we now know that this meeting exists. Takže jedině díky internetu víme, že tyto schůzky opravdu existují. And it's always a funny thing for me to discuss about this, because if one says Bilderberg, they think you are talking about a conspiracy theory. A vždycky je pro mě komické, když o tom psychy mluvím a řeknu slovo Bilderberg, tak si někdo myslí, že to je něco, co neexistuje, co je nějaký výmysl, že to není. But it is a fact, we were there and you can film the people, they are there. Ale opravdu ty schůze existují, vždycky oznámeno, kde se to koná, takže můžete se tam jít podívat a vidět, jak se ty potentáti tam sjíždějí. And now that everyone knows they exist, they tell us they are only there for coffee drinking. A dneska, když už se teda ví, že skutečně se scházejí, takhle zase říkají, že ano, my se scházíme, ale jenom si tam chodíme na kafe. This is of course ridiculous. Což je samozřejmě směšné. I just have to explain the title of my book. A jak tady bylo řečeno před řečníkem, asi bych měl vysvětlit název své knížky. It's called Capitalism Conspiracy, and it does not mean that there is a conspiracy of capitalism, it's a conspiracy against capitalism. Ta kniha se jmenuje Kapitalistické spiknutí, ale není to myšleno jako spiknutí kapitalistů proti někomu, ale spiknutí proti kapitalismu. But I wanted to attract left-wing people to read the book. Ale já jsem to schválně napsal takovým matoucím názvem, abych přilákal levicově orientované lidi, aby si to přečetli. And it increased the sales, yeah? Jsem si zvýšil prodej. And it was very successful. A byl to velice úspěšný trik. I got a lot of people from the left reading the book. Spousta lidí z levice si to přečetla. And really I don't make it up. I get a lot of letters from left wings. Nevymýšlím si to, dostal jsem spoustu dopisů od levicově smýšlejících lidí. Which say, now I understand what you mean and now they are libertarians. Který řekli, aha, tak jsem si to přežil, pochopil jsem, jak to vlastně myslíte a dneska už jste teda díky vaší knize libertariáni. Because this is something we and I'm a leader of a libertarian party, make different than the liberals of our liberal party, because... Takže, protože je třeba neplést si libertariány a liberály v tom smyslu západní, kde v Americe liberál znamená vlastně socialista. Our liberal party has a very bad marketing. The people think that liberalism is only for the rich people. Liberalismus, takový ten pravicový liberalismus má špatný marketing. Ty lidé to neumí prodat, ten svůj postoj. Veřejný dojem, veřejný image liberalismu je, že liberalismus je pro bohaté jenom. But the opposite is true. Liberalism is for the poor people and for the people who have not the big abilities. Ve skutečnosti je to právě naopak. Právě liberalismus je dobrý, libertariánství tedy je právě dobré pro ty chudší, pro lidi, kteří jsou na tom hůř v životě, nemají tolik možností. And we have members from all levels of society. We have také naše strana má členy ze všech vrstev společnosti. We have people who don't have work. We have people from Gewerkschaften, from the unions. We have people from the unions. Lidi, kteří jsou v dělnických odborech. We have entrepreneurs, from podnikatele, managers and so on. So we attract all kinds of people. That means we are successful in explaining that liberalism is for whole society. Prokazuje, že naše strana je úspěšná ve vysvětlování toho, že liberalismus je pro lidi ze všech vrstev společnosti. I will talk a little bit about my book, not to promote the book, you cannot buy it here, but to explain what I do there, because this is what we do as a party. Budu mluvit trochu o své knize, ale ne proto, aby si jí dělal reklamu, protože tady si stejně koupit nemůžete, tady není v prodeji, ale spíš proto, abych vysvětlil ideje našeho hnutí. In the first section of my book, I explain what is libertarianism. V první části své knihy vysvětluji, co je to libertariánství. And I talk about capitalism, and capitalism is only one thing, it's the freedom to close contracts with each other. Že celý kapitalismus spočívá na jedné věci, je to o svobodě uzavírat smlouvy. It has nothing to do with capital.
capital is a propaganda term. Nemá to fakticky nic společného s kapitálem. To je spíš otázka, jak to líčí jakási propaganda. Není to kapitál. It's only about freedom. O svobodě. And the problem is that most people don't know that. Jenomže většina lidí toto neví. And why don't they know that? Proč to nevědí? That's the result of propaganda. To je výsledek propagandy. And in the second section of my book I explain what propaganda does and how propaganda is manufactured. V druhé části své knihy vysvětluji, co propaganda je a jak se vyrábí. And the first important thing in propaganda is to get the opinion leaders on your side. Nejdůležitější věcí, když děláte propagandu, je získat na svou stranu názorové vůdce, lidi ve společnosti, kteří jsou následováni. And in our society, the opinion leaders are the scientists and the journalists. Což v naší společnosti tuto úlohu hrají nikoli třeba kněží jako v minulých dobách, dneska jsou to žurnalisté a vědci. And I will explain with the example of the climate change how they use the climate change to persuade scientists and journalists. A ukážu to na příkladu klimatických změn, jakým způsobem propaganda využívá vědce a žurnalisty. And the second most important element in propaganda is you have to appeal to emotions. Druhou hlavní zásadou, když děláte propagandu, je dovolávat se spíše emocí než rozumu. So this is why we are called party of reason, because we don't want to go to the emotions of the people, but to the brain. A proto my naopak si jmenujeme téma rozumu, my chceme apelovat na lidský rozum, nikoli na jakési emoce. Which is very difficult. Což je docela problém. Není to jednoduché. So I thought about naming our party Party of Hearts. That would have been easier. Přemýšlel jsem, jestli bych svoji stranu radši neměl nazvat jako strana srdcí, ale asi by to bylo jednodušší, že? Perhaps we'll change the name. Možná to ještě změníme. So, and the third and most important element in propaganda is Třetím elementem propagandy is repetition, repetition, repetition. Jsou tři zásady. Opakovat. The most things we believe is only the result of constant repetition. We only believe it because we read it in the newspaper every day. Většina věcí, kterým jim věříme jenom proto, že nám jsou často opakovány. I will explain it with the example of climate change. Budu to vysvětlovat právě na příkladu klimatických změn. But first, I talk about the third part of my book. The third part of my book is who spreads the propaganda and why. Teď třetí část mojí knihy se zabývá tím, kdo tu propagandu šíří a proč to dělá. Because this is what most libertarian authors don't do. To je totiž věc, o které většina libertariánských autorů nějak nepíše. They only talk about the government is increasing and it's built in the system. Tak většina libertariánských autorů mluví akorát o těch penězích, že vláda moc utrácí a moc přerozděluje. But they neglect the fact that there are certain groups who spread this propaganda with a purpose. Ale opomíjí skutečnost, že jisté kruhy tu propagandu šíří cíleně. And there's one organization which is very important for spreading this propaganda, and there I can explain what climate change is all about. Tak a třeba když se podíváme na případ klimatických změn, tak existuje jedna ukázková organizace, která tyto mýty, tuto propagandu cíleně vyrábí. And this is the Club of Rome. To je římský klub. And perhaps you have time. Yeah. Many of you know this quote. Vic told me, but read it again carefully. Tady to je už asi dost známý citát i u nás, čili když to přeložím, je to z knihy, kterou, takhle ten římský klub byl založen kolem roku 1970, ale o 20 let později vydali knihu První světová revoluce a tam odhalili některé prostě svoje pohnutky. A například tam píší, společným nepřítelem člověka je člověk.
Když jsme hledali společného nepřítele, nějakého společného nepřítele, proti kterému bychom se mohli sjednotit, přišli jsme s nápadem, že takovou roli by mohla sehrát znečištění, hrozba globálního oteplování, nedostatek vody, hladomory a tak dále. Všechny tyto problémy jsou způsobeny chováním člověka a tudíž pouze změnou chování a postojů člověka je lze překonat. Tudíž největším nepřítelem člověka je lidstvo. So, on first sight, you see how crazy these people are. The enemy of mankind shall be mankind. This is crazy. Čili když se na něj zamyslíte, tak je to přece absurdní nesmysl. To je jako, že nepřítelem lidstva je lidstvo, že vy sám jste svým vlastním nepřítelem, přece nedává smysl. And one thing which is particular, let's say, very evil propaganda is that the problems they name here, famine and water shortage and so on, is the result of missing property rights. Další věcí je, že v této propagandě, když třeba mluvíte o hladomoru a o nedostatku vody, to je přece spíš problém rozdělení majetkových práv. So they want to abolish property rights, but property rights would be the solutions to these problems. Čili oni jakoby to chtějí řešit tím, že zruší práva vlastníků a budou si to řešit prostě podle svého, ale ve skutečnosti právě naopak správné respektování vlastnických práv by tyto problémy vyřešilo. Čili právě opak toho, než to, co oni navrhují, by bylo řešení. And one of the topics they name is the man-made global warming. Jedním z těch strašáků, proti kterým se máme sjednotit, je globální oteplování. Does anyone here believe that humanity is responsible for global warming? Shall I explain it? Věří tedy někdo, že člověk je zodpovědný za globální oteplování? Přihlaste se. Okay, you all can come into the party of reason. No propaganda needed here. Všichni můžete vstoupit do naší strany rozumu, není třeba někoho přesvědčovat. So you have to come to Germany and then you can join our party. Yeah, it's so simple. Můžete se přestěhovat do Německa a vstoupit k nám. But I explained it for the video camera. CO2 is only in the air to 0.038%. Uvědomte si, že ten oxid uhličitý tvoří v atmosféře nepatrný prostě zlomek procenta. And humans cause 1.2% of the yearly outcome of CO2. A zase člověk ročně je zodpovědný jenom za nepatrné procento těch přírodních výkyvů CO2. So even if it would have an impact on climate and it doesn't, it would be minimal. I kdyby ten oxid uhličitý náš měl vliv na klima, tak by to byl vliv minimální. So why do they tell us this story? Proč nám teda vyprávějí tyhle strašné historiky? The reason for that is that CO2 is produced in every production process. Důvodem je, že oxid uhličitý vzniká vlastně při každém výrobním procesu. And it's produced when you breathe out. Dokonce vzniká i při vydechování, že? That means that when you control CO2, you control the production of a country. To znamená, že pokud regulujete nebo ovládáte oxid uhličitý, tak vlastně řídíte celou výrobu v celém státě. And you can control every aspect of life. Můžete kontrolovat a řídit jakýkoliv aspekt života na Zemi. I don't know, I asked it before, how many people in the Czech Republic believe this, because your president Václav Klaus wrote a book about that. Takže mě zajímalo, kolik lidí ve vaší zemi tělavice věří, že vím, že váš prezident Klaus o tom napsal knihu. And of course he was totally neglected with this book in Germany, even if it was published in German.